co ještě důležité, co jsem nezmínil, chvíli jsme tady nakousli Švýcarsko, a pokud opravdu jste investor a máte ty vysoké stovky milionů, popřípadně miliardy, tak je hodně dobrá vlastně vaše výchozí pozice pro Švýcarsko, protože všichni víme, že švýcarské privátní banky nejsou úplně levné a ty jejich poplatky nejsou úplně malé, ale v tu chvíli, kdy máte takhle velký kapitál, tak se ta role trošku mění. Mění se to v tom, že v tu chvíli ta banka nevyjednává s váma, ale vy s ní, protože si můžete začít diktovat ty podmínky, protože jste pro ně už velmi zajímavý investor a ta banka vás chce, abyste přes ní investovali, a takže si můžete klást ty podmínky a můžete s tou bankou vyjednávat a můžete se opravdu dostat na velmi zajímavé podmínky, které se rovnají vlastně nízkonákladových investičních platform v Evropě.